Monika Bagárová a Jan Bendik se rozhodli splnit jeden velký dětský sen. Nedávno navštívili základní školu v Chánově a když uslyšeli zpěv jedné z dívek, zůstali jen úžasle zírat. A tak pro malou školačku s krásným hlasem připravili překvapení, o kterém sní snad každá malá holka. Čau Moni, čau Honzo. Ahoj, čau. Čau, čau. Tak prosím vás, co se toto děje? Proč zrovna Chánov? Co to tady děláme? No, my jsme tu byli před pár týdny. Přesně. Na návštěvě v základní škole a objevili jsme tam holčičku, která tak strašně nádherně zpívala, že jsme se rozhodli ji splnit sen. Sami uvidíte, jaký. A hlavně chceme ukázat, že tady v Chánově jsou spousta talentovaných dětí, kteří chtějí něco dokázat a kteří můžou mít taky nějakou šanci. Když jsme tady byli naposledy, tak se nám strašně líbila. Tak moc, že bychom tě strašně rádi vzali do studia. A aby si natočila písničku. A i svůj vlastní videoklip. OK, tak domluveno, tak paní školko, nevadí, když vám ji ukradneme. Nevadí, ona se to nahradí. Tak jdeme. Rodiče Karinu tak trochu obalamutili a až do této chvíle nevěděla, jaký zážitek si pro ní Honza s Monikou připravili. Nastavíme si hlasitost, aby se slyšela, dobře hudbu, sama sebe, takže to teďka poladíme. Tak, přesně tak, už mě slyšíš. A já myslím, že se na to můžeme vrhnout. Jsi nervózní? Ano. Nemusíš bejt. Nemůžeš si zatancovat něco? Pojďte, dva se to. Digi, digi, digi. Mezi Honzou a Monikou je dlouholeté přátelství, vlastně už od dob, kdy se v Superstar dostali do top desítky. Tehdy nervózní před porotou. Všetci čtyřia jsme za to, že postupuješ. Nepo***e se z toho. A dnes zkušení zpěváci, kteří mohou rady rozdávat. Sarčika Angeri, del tu gloria. Ty začátky bych udělala jemnější, bez různých těch kudrlinek a vibrací. A potom bych to napálila až tak, jako postupně. Víš, ať ten song má nějaký vývoj. Ať to jde tam hnedka nevyboucháš všechny svoje prostě páky a dobré věci. A zdá se, že si to náramně užívají. Natrénováno by bylo, ale klip vyžaduje i jinou přípravu. A teď už na plac. A je, nějak se nám rozpršelo do kšeftu. Zatím máme tenisky, ale za chvilku půjdeme do lodiček. Tak pouštíme, tak hodíme úsměvy. Sarčikangeri, del tu gloria, sarčire šave. Nikdy nekoukej na mě, co se děje před kamera, jo? Sarčikangeri. Představuji si, že to zpíváš hlavně třeba rodičům. Jako rodičům, nebo zrovna třeba dneska mamce, jak jí máš, že vlastně jakoby nemocnice, jako si zpíváš pro mamku. Amen.